Hezký den. Je to téměř 2 roky, kdy jsme tady v základní umělecké škole v Rychnově nad Kněžnou seděli naposledy, samozřejmě i tehdy s ředitelem Pavlem Kovaříčkem. Hezký den, pane řediteli. Dobrý den. Co se událo za ty necelé 2 roky? Tak na takové školičce, základní umělecké školičce, se toho uděje strašně mnoho. A já bych snad vzpomněl jenom na několik málo věcí. Co pro nás bylo důležité, že se nám podařilo víceméně udržet počet dětí, protože na počtu dětí jsme podobně jako základní a střední školy velice závislí. Podařilo se udržet kvalitu výuky, což nám dokazují hlavně soutěže, kterých se zúčastníme. A rozšířili jsme mírně školu. To je náš trošku problém i do budoucna, protože nám začínají být prostory malé a nároky začínají být poměrně velké. Takže jsme v suterénu společenského centra využili 2 místností po kabelové televizi a máme tam 2 nové učebny. Pro děti z literárně dramatického oboru, kde se učí recitace, a pro oddělení bicích nástrojů. A tam jsme udělali obrovský pokrok, protože jsme nakoupili bicí nástroje téměř za 200 tisíc korun. Nicméně, pojďme to vzít postupně. Tak. Vy jste tady říkal, že máte hodně dětí. Kolik jich je právě teď aktuálně a jaký je ten vývoj? Třeba, když se podíváme 2, 3, 4 nebo 5 let zpátky. Tak nepatrný pokles. My máme v současnosti 721 dětí. Povolenou kapacitu ministerstvem školství máme 800, ale jak říkám, už jsme trošku závislí na prostoru a nemůžeme moc rozšiřovat. S čím se potýkáme, a myslím si, že i podle kolegů je to taková celospolečenská záležitost, pokud chcete v uměleckých oborech kvalitu, je to především o práci. A práce je stát u hudebního nástroje a denně cvičit. A současná mladá generace by se chtěla možná trošku víc bavit, než denně u těch nástrojů stát. Takže to je, si myslím, trošku taková věc, kterou se budeme i do budoucna muset vyrovnávat a potýkat. Ale i přesto všechno se vám poměrně daří. Daří se vám v konkurenci ostatních základních uměleckých škol. Máte nemalé úspěchy. Pojďme ty nejaktuálnější a ty, na které jste vy jako ředitel nejvíce pyšný, pojďme je představit a přiblížit. Tak v minulých týdnech jsme ukončili krajská kola soutěže základních uměleckých škol. Je to soutěž, kterou vypisuje ministerstvo školství. Pro letošní rok byla vyhlášena v oboru kytara, smyčcové nástroje, klavíry, literárně dramatický obor a výtvarný obor. Takže budu mluvit za krajská kola, která jsou ukončená. Tam jsme měli 3 první místa v kytarovém oddělení. 9 klavíristů bylo v krajském kole, kde jsme obsadili 1. a 2. místa. 10 smyčcařů, 8 houslistů, 1 čelista, 1 kontrabasistka. Tady musím upozornit, kontrabas byl poprvé v dějinách této školy na takovéto soutěži, jak z toho mám velikou radost, protože spodní smyčce nám chyběly. Teď díky třídě paní učitelky Sedlákové se nám to pomaličku začíná rozšiřovat. Takže tam jsme měli naprostou většinu 1. míst. Myslím si, že opravdu ve smyčcových nástrojích se řadíme v rámci kraje na přední místo. Literárně dramatický obor, také veliká radost, protože poprvé v dějinách školy jsme 4 děti měli v krajském kole, z toho nám 2 postupují do celostátního kola a nesmím zapomenout na taneční obor, kde Lucka Šafránková, to už bylo v rámci jiné soutěže, také zvítězila v krajském kole a postupuje nám do celostátního kola. Takže těch úspěchů je celá řada. Nicméně oba dva určitě krásně vzpomínáme na zájezd před 2 lety do Itálie, do Vatikánu. Chystá se něco podobného, nebo chystá se nějaká zahraniční mise? Zahraniční misi chystá nenápadně Rychnovský dětský sbor. Nechci k tomu mluvit více, protože je to záležitost
velice finančně náročná. My si tady v Čechách žijeme pořád tak si trošku v jiných podmínkách, ale pokud chtějí sbory vyjet na zahraniční soutěže, tak opravdu to stojí veliké peníze, jak ubytování, i to nejskromnější, tak přeci jenom ten přepočet na eura, na dolary nás poměrně dost zatěžuje. Vrátím se v této souvislosti i k těm soutěžím, které jsem jmenoval. Měl jsem tady nedávno návštěvu, postěžoval jsem si, že bohužel soutěže stojí školu poměrně veliké peníze, protože platíme startovné, dopravné a řadu věcí. S úsměvem mě bylo sděleno, ano, pane řediteli, tak to má být, to je daň za úspěch. Takže je pravda, i tohle to si ty školy musí zaplatit. Tím se vlastně dostáváme k další otázce a poměrně zásadní problematice financování základní umělecké školy. Daří se to? Já myslím, že v našem případě velice dobře. My máme optimální počet dětí. Já jsem byl velice rád, když jsem před léty, jak si chystal takovou strategii školy dopředu na 10-15 let, a když jsem žádal ministerstvo školství právě o kapacitu školy, tak tam jsem spočítal, že na počet obyvatel Rychnova a okolí je 800 dětí optimální. A opravdu vidím, že jak na školném, které vybereme a hradíme z toho provoz školy, tak ten počet je dostačující. Máme dobrou spolupráci se zřizovatelem, což je město Rychnov nad Kněžnou, které nám také přispívá nemalou částkou. A třetí, což jsou mzdy, platí stát. Takže my jsme na tom v současné době poměrně dobře. Jedním ze velmi aktuálních témat, a před natáčením jsme se o tom bavili, je nákup nového klavíru. O co konkrétně se jedná a k čemu konkrétně? A potřebujete vůbec nový klavír? Nový klavír potřebujeme. Je to taková záležitost inspirace dětí právě před soutěžem. Naše děti si jezdí obehrávat do Hradce Králové před soutěží, aby si zahráli opravdu na mistrovský nástroj. My tady v Rychnově, nejen u nás ve škole, ale po Rychnově, co jsou klavíry, ta křídla, tak to jsou takové ty nejnižší stupně, které stojí kolem 500 000 korun. Nejlacinější, pěkný, už koncertní nástroj menší velikosti se pohybuje 750-800 000. A pochopitelně cena roste s kvalitou nástroje, takže když řeknu takový Mercedes mezi klavíry Steinway, tak jsme opravdu dnes na 4 000 000 korun. Takže naše veliké přání, a my jako škola už několik let šetříme. Každoročně si dáváme stranou nějaké peníze a pan starosta při jednání o rozpočtu vidí, jak ta částka sice roste, ale velice pomalu. Takže zazněla nabídka ze strany města, protože v tomto roce přišel nějaký přebytek a že bychom to mohli vyřešit v současné době. Takže probíhá výběrové řízení. 28. v pondělí budeme otvírat obálky a dál o tom nebudu mluvit, protože nechci zakřiknout to radostné očekávání. Snad všechno dobře dopadne. Jenom termínově, kdy by mohli děti si poprvé zahrát na nový klavír? Tak rádi bychom v září, v říjnu. A určitě k tomu uspořádáme koncert. Pokud je dopadne, už jednáme s jednou mladou paní profesorkou, která učí teď v Drážďanech ve škole a už nám na škole křtila Kašpara, kterého máme nahoře. A určitě bychom požádali mladého Pavla Zemena, který teď ukončil, nebo bude končit, právě dnes má absolventský koncert v Českých Budějovicích a nastupuje na akademii do Brna, takže jistě požádáme i jeho a budeme rádi, pokud se dobře dopadne, když přijde i veřejnost a krásný nový klavír si poslechne. Tím mě nedá se zeptat na úplně poslední otázku, už se to částečně nakousl, ale spolupráce s městem, říkáte, že pan starosta vám nabídl klavír, jaká ta spolupráce je? Protože řekněme si to otevřeně, vy jste vlastně dneska v zastupitelstvu a jste v uvozovkách v opozici. Ano.
Pan starosta to vystihl naprosto přesně, když jsme jednali o klavíru, děkoval jsem mu za školu a řekl doslova, mě neděkujte za sebe, já to dělám pro děti. Takže my jsme, myslím si, ve velice dobrém profesionálním vztahu i jako opoziční poslanec, zastupitel, nemůžu plést věci ředitele školy a zastoupení školy s věcmi, které se týkají nějakým způsobem politiky. Politika na malém městě mě byla vždy spíše směšnou záležitostí, pokud se jaksi ty věci překulují, tak jak by se nemělo. Asi víte, kam mířím. Takže suma sumárum, spolupráce základní umělecká škola versus město je dobrá. Je opravdu dobrá. Pane řediteli, děkuji vám. Přeju vám, ať všechno vydrží, ať úspěchy dál přibývají, ať zájem dětí neklesá, ať dál vychováváte skvělé muzikanty, tak jako doposud. Děkuji vám. Já moc děkuji za přání a jestli ještě mohu závěrem, tak rád bych pozval všechny zájemce o studium na naší škole na přijímací řízení, které nás čeká 14. května odpoledne. Do všech oborů, téměř na všechny hudební nástroje, které v současnosti existují. A rád bych diváky Rychnovské televize pozval na dny základní umělecké školy, které opět připravujeme. Budeme tam mít 12 krásných koncertů, výstav, vystoupení a budou tam i určité lahůdky. Já bych snad zmínil takové 3. Budeme zde mít trio mladých umělců, klavírní trio na Cámeckém koncertu, kteří si zde budou obehrávat repertoár před účinkováním na Pražském jaru. Náš učitel dramatického oboru napsal scénář na takovou lehkou parodii Poláčkova Bylo nás pět, takže toto vystoupení se bude jmenovat Bude nás pět a podílejí se na tom všechny obory naší základní umělecké školy. Takže to bude Pelclovo divadlo. A závěrem snad bych ještě pozval na vystoupení literárně dramatického oboru Revizor. Výborně. Tím jsme téma vyčerpali. Děkuji vám ještě jednou, pane řediteli, a někdy třeba zase na viděnou. Také děkuji. A vám hezký zbytek dne.